Ne? Takže do vzduchu. Ručku. No. Jsme tam. Že teď budou samý stromy takhle po cestě. Tady vlevo můžeš vylítnout, když chceš. Za 3. Co? Jestli za 3. Počkej. Leď pomalu. S tím migneš, tak ať to ještě lítá. Pěkně fouká, veď? Že tohle je cesta z Bořetína do Popelínu. to už letíme po druhý. To jo, no. A jednou zpátky, že po třetí. Aha. To. A na jedny baterky. Škoda, že fouká, ale to je hezký. Polítáníčko. Já mám záběr na řidič. Pilot. Šťastný pilot. Jeď furt. Jedu, no. Don't worry, be To aero docela nalítá, veď, když už jedem po třetí. Jaký lásek. To je 8 do Bořetína. Jo. No, nebo kolik, to není kilometr. Hele, kachne. Útok. Já zjistím, ten vítr, bych chtěl, kdyby bylo bez věcí. Bacha tady, vyvělo auto nebo cyklista, ať ho nesrazíme. To letí furt jakoby na křivo. Točí to furt? No, ještě furt. To je ono. Vrba. No, tak teď už uvidíme značku. Hele, teď. A teď se blížíme. Blížíme se do vesnice. Si to připravuj. Na přistání. Jdi na přistání. Dáme před cedulí Popelín. Jo. Natočíme si s cedulkou. Aby se to tam nerozplácelo, ale... To je pěkný. Že se blížíme do vesnice. Až, vidíme, ano, a je to Popelín. Parking. Sérus. Myslím, že dobrá práce. Ale taky řidič. Kameramana. Řidiče. Kameramana a řidiče v jedné osobě. Děkuju, jak to znělo vzadu.